Dobrý den, dámy a pánové, je tady další díl podcastu Buduj značku. Díky, že koukáte anebo že posloucháte. Mým dnešním hostem je Jiří Procházka. Jirko, dobrý den. Dobrý den. Jiří Procházka je zakladatel úklidové firmy PF Komplet a svému řemeslu se věnuje už víc jak 20 let. Pečuje o víc jak 200 firem, primárně z řad menších a středních podniků tady v Praze. Jirko, asi možná začnu u toho příběhu firmy jako takové, protože přece jenom ta historie už není úplně malá. Jak se vlastně člověk dostane k tomu, že si řekne, no tak já založím úklidovou firmu a ještě ke všemu se třeba rozhodnu, že to budu dělat trošku jinak, než bývá takový obvyklý úzus ve světě úklidových firem. Jak se tohle to přihodilo? Tak já jsem vlastně od školy založený službově, to znamená, já jsem studoval hotelovou školu v Poděbradech a byli jsme vychováváni službou jako takovou, praxe v hotelích a tak dále a dostal jsem se z hotelu v roce 2002 do správy nemovitostí, kde jsme se starali komplexně o budovy jako takové, to znamená, že technická správa, ostraha, recepce, úklidové služby. A právě ty úklidové služby se nám začaly líbit úplně mně osobně nejvíce. Jednalo se o úklid právě kanceláří v těch spravovaných objektech, kde ten režim byl, když to řeknu, velice stabilní, přátelský, milý a v podstatě právě ten typ té služby a tohohle sektoru se mi strašně líbil a po i nějakých letech ve správě nemovitostí, když jsme procházeli nemovitostní krizí, tak jsem si říkal, hele, tohle by bylo skvělý, protože ty informace jsem měl samozřejmě od zákazníků, kteří říkali, helejte, nesnižujte nám četnost úklidu, nechte nám ten stálý tým, my si radši připlatíme, chceme, abychom ty dámy, které tady jsou, aby byly spokojené, aby jsme je tady měli, aby jsme byli stabilní. A to byl právě takový impuls právě od těch klientů, kdy jsme říkali, že bychom chtěli jít cestou úklidu kanceláří a cestou úklidu kanceláří v Praze. Takže jsme v roce 2012 zakládali s kolegou mým Alešem Fikarem PF Komplet. Letos v létě slavíme 14 let, kde se za tu řadu let událo spoustu příběhů. Já jsem se chtěl dostat i k tomu celkovému pojetí toho úklidu ve firmách, protože to je trh, kde člověk může narazit skutečně na různé věci a teď to bohužel nemyslím úplně v dobrém. Jak se vám dařilo vlastně se svým způsobem etablovat tady v tomhletom prostředí, kdy předpokládám, ten zákazník třeba už a priori přichází s tím, že jako vlastně nic moc nečeká? Ono, co se týče fungování, my jsme si od začátku šli svojí vlastní cestou a to bylo otevřenost, slušnost, stabilita. Stavíme na tom nejenom k našim zákazníkům, ale samozřejmě k našim kolegům. To, co se řekne, to platí a já chci říct, že vlastně i díky tomu, že to prostředí jsme znali, tak vlastně my klientům zajišťujeme a nabízíme stálé týmy. To znamená, že my pracujeme hodně s detaily, chodíme do cizího prostředí, klient očekává a je rád, že vlastně bude mít stálý tým, že to je pro ně bezpečné, že to prostředí známe ty detaily, víme, jak vlastně ten klient funguje a vlastně my díky tomu stálému týmu zajišťujeme to přesně, jak ten zákazník vyžaduje. Jo? To znamená, že si dokážeme nastavit od nich, navnímáme si jejich prostředí a k tomu se maximálně přikopírujeme a udržujeme to v rámci fungování. Co se týče vlastně To je v rámci toho provozu jako takového, ale my potom ještě v rámci oddělení péče o klienty, kdy se pravidelně zajímáme, jestli skutečně ta služba je přínosem, jestli chápeme jejich potřeby a vlastně tu zpětnou vazbu, takový vlastně vysvědčení si pravidelně získáváme a vlastně nezískává ho člověk z provozu, ale už je to někdo, kdo vlastně dělá takový ten key account management,
té zakázky. A to je, když to řeknu, ta zpětná vazba práce s tím zákazníkem strašně důležitá, protože ať chceme nebo nechceme, tak vlastně ten zákazník nebo kontaktní osoba zákazníka vlastně je s náma na jedné lodi, protože je důležité, abychom si rozuměli, abychom plnili ty požadavky, které oni mají, protože oni jsou sami potom dodavatelé pro své kolegy a uživatele toho prostředí. Z druhé strany, ale jak moc velký tlak je tady na cenu v tomhle oboru? Je to, když to řeknu, je to různé. Setkáváme se s klienty, kteří opravdu říkají, helejte, my potřebujeme se dostat na nějakou cenu, protože nemáme takové možnosti a samozřejmě my vždycky říkáme, helejte, je to o tom, abychom zaplatili ten personál, my na tom něco vydělali a vám se to vešlo do budžetu, takže dokážeme pracovat tam, kde samozřejmě vidíme, že se nedokáže ten personál, který skutečně o toho klienta se stará, zajistit kvalitní ohodnocení, tak v tu chvíli říkám, helejte, nezlobte se, to prostě nejde, nebude to fungovat, vemte si někoho jiného, kdo vám tu nízkou cenu nabízí. To znamená, že opravdu my víme, kde ta hranice té udržitelnosti a fungování je. A prostě do toho radši prostě vůbec nejdeme, protože nechceme, abychom se potom po nějaké době na sebe koukali nehezky, že skutečně to prostě přináší jenom komplikace a problémy, protože když špatně zaplatíme kolegyňky, které se budou starat o tu zakázku, tak dojde k vysoké fluktuaci a to není přesně to, co my chceme. My jsme rádi a ty zakázky stavíme tak, abychom dlouhodobě mohli být součástí klienta, aby dámy se cítily spokojené, aby byly v pohodě a to je cesta, která prostě je nám blízká a tímhletím způsobem to samozřejmě všechno komunikujeme. Jo, to znamená, že za těch, já řeknu dneska téměř 24 let, co jsem v oboru, tak ten důraz na tu kvalitu je čím dál vyšší a to znamená, že ty společnosti opravdu chápou, že je potřeba ten budget na ten kvalitní úklid vytvořit. Už jenom z toho důvodu, že už začínají i vnímat, že jsme součástí té firmy, té štábní kultury, protože přece jenom i ty prostory, které vlastně pro ty své kolegy a ten servis jim poskytují, tak chtějí, aby ten úklid byl skutečně kvalitní. To znamená, že čím vlastně jsem déle v oboru, tím víc vidím, jak ten budget se zvyšuje a ta situace se zlepšuje. Což je dobrá zpráva samozřejmě. To je pro nás velice dobrá zpráva. V čem se vlastně ten úklid může odlišit kvalitativně? Chápu, že samozřejmě vyluxuje se, utře se prach a tak dále, ale kde je třeba ta jako skutečně přidaná hodnota podle vás? My děláme maximum pro to, abychom byli velice rychlí, přátelští, pro klientští. To znamená, když se cokoliv řeší, ať to jsou nějaké nenadále události, ať už to jsou třeba někde, jako je praskla, někde se stane, že prostě nějaký malér praskne voda, to znamená, že my okamžitě přijedeme, začneme pomáhat vysoušením prostor, nebo jsou nějaké třeba mimořádky, jakože přijede nějaké vedení někam a je potřeba rychle nenadále udělat nějakou část generálních úklidů těch prostor, tak tohle to dokážeme velice rychle zajistit. Jo, to znamená, a potom následná nějaká předvídatelnost, to znamená, my se snažíme opravdu klientům, kolegové z provozu se snaží a dělají to. Říkají, helejte, když uděláme A, přijde B, C, D. To znamená, my opravdu už jako predikujeme, co se může stát a snažíme se předcházet některým událostem, které prostě mohou tu naši kontaktní osobu potkat. Jo. Příklad řeknu vám, začínáme se setkávat s kontaktními osobami, které jsou dneska, když to řeknu, třeba 25 let, jsou chvíli po škole, nemají takové zkušenosti jako třeba dámy, které v tom biznise jsou třeba 20 let, tak my jdeme čistit koberce, říkáme našim kontaktním osobám, prosím, připravte si, řekněte vašim kolegům, ať si sklidí veškeré věci, co mají třeba soukromé pod stoly, abychom to mohli všechno pořádně vyčistit a tak dále. A výsledek kolikrát třeba to nás vůbec nenapadlo, děkujeme, že nám takovouhle třeba drobnost vlastně řeknete a vlastně poradíte.
Je tady za vás třeba, nebo co jsou takové největší mýty, se kterými vy u těch firem nebo s nimi musíte prostě bojovat? Když to obecně řeknu, tak jako hodně jsem slyšel, no jo, vy jste další úklidovka, to zase bude vypadat. Jo, snažíme se opravdu, když to řeknu, dostávat tu službu na vyšší úroveň a klientům říct, helejte, ano, chápeme, že jste tady měli špatné zkušenosti díky tomu, že prostě tu zakázku, když někdo připravoval z konkurence, taky třeba mohl podhodnotit a nacenilo se to prostě nereálně, protože potom ten provoz nemohl skutečně nemohl tu zakázku obsadit, protože mu na to prostě nezbývaly peníze a tak to prostě je. My jdeme cestou toho, že vlastně jakoukoliv tu zakázku si připravujeme, tak od nás tu zakázku vidí vždy kolegové z provozu, kteří vlastně nám pomáhají naceňovat nebo pomáhají naceňovat obchodu, takže vlastně si to celý projdeme, podíváme se, získáme si metry čtvereční, podíváme se na nějaké současné harmonogramy, na charakter toho zákazníka a zkusíme do toho dát prostě díky tomu, že vlastně uklízíme jenom kanceláře, jenom v Praze, tak si porovnáváme vždycky, když něco nově naceňujeme, tak si porovnáváme s něčím podobným, co už v současné době o co se staráme a podle toho samozřejmě tu nabídku připravujeme a děláme pro to maximum, aby potom jsme to i představili tomu klientovi a řekli, helejte, to je, takto nám to vychází, tohle jsou odměny pro dámy, takhle to je prostě celková prodejní cena a vlastně za tu cenu dostanete komplexní servis na klíč a snažíme se opravdu i kolikrát říct, že ne to levný je vždycky to funkční. Jo? A když se potom třeba dopočítáváme konkrétně za ty odměny pro ten personál, to je vždycky klíčový. Máme heslo spokojená uklízečka, spokojení všichni. Tak když se potom dojde k tomu výpočtu, tak i potom ta kontaktní osoba toho zákazníka říká, no jo, to je vlastně jako úplně logický a krásně teďka jste nám to vlastně otevřeli a vidíme skutečně, jaký je rozdíl mezi vámi a tou vlastně službou předtím. Jo, my jsme já třeba, když použiju jednu společnost, tak třeba jsme tendrovali 4krát a 4krát jsme prostě neuspěli jenom kvůli ceně. A po pátý už mi zavolali, říkají, helejte, přijďte, pojďme to prostě postavit spolu, pojďme to nastavit tak, jak celou dobu říkáte, protože jste měl pravdu, že prostě to nemůže fungovat. Prostě. Jo, jo, ono to třeba fungovalo 2-3 měsíce, ale pak se to celý prostě rozstřelilo tím, že vlastně začal se měnit personál. Jo, potom ono to má následky i, že vlastně i ti provozní, kteří se o tu zakázku starají, tak je to pro ně ubíjející, protože nemají ty prostředky na to, aby tu zakázku postavili. Taky ty provozní manažeři si řeknou, helejte, já už taky nemůžu, jo, a odcházejí. U nás z naší strany děláme maximum pro to, aby opravdu byli všichni v klidu, v pohodě a dalo se to krásně, když to řeknu, sestavit a udržovat. A vy si vlastně hlídáte, jestli jsem to pochopil správně, i takovou tu chemii na všechny strany, jestli to funguje. Ať už z hlediska třeba toho account manažera, tak z hlediska toho zákazníka, tak ale z hlediska třeba i té uklízečky jako takové. Je to tak. Já vlastně PF Komplet je pro mě druhá rodina. A já dělám maximum pro to, aby všichni kolegové, kteří jsou se mnou, s některými jsem 24 let, tak dělám všechno pro to, aby se u nás měli fajn a zase s nima opravdu děláme maximum, aby ty dámy, které u nás jsou, se cítily v bezpečí, aby byly dobře ohodnoceny, aby se prostě měli u nás hezky a to nám zase tady to celé nastavení dovnitř, tak je výsledek toho, že vlastně kolegové nám neustále vodí nové a nové posily, kolegy nebo případné budoucí kolegy, protože já jsem teďka vlastně v roce 2000, vlastně loni jsem začal pracovat hodně v hlavě s tím, že se musíme začít omlazovat, takže jsme v říjnu přijmuli bratra našeho dlouholetého matadora provozního, tak jsme přijmuli 23letého bráchu, kterýho si vychováváme, dáváme tu naši podporu, péči a
aby se u nás zase naučil to, co je u nás a co je vevnitř. Takže pro mě PF Komplet je prostě rodina a já jsem takovej ochranitel toho, aby se všichni měli fajn. To je takový, když to řeknu, moje poslední nebo moje velký poslání a přání. A samozřejmě jde to i do stran klientů, protože my, když samozřejmě máme klienta, tak nám jde o to, aby jsme zase pro něj byli přínosem, aby jsme pro něj byli slušní, přátelští a samozřejmě tu službu měli zajištěnou a bylo to vlastně i přátelské prostředí u toho zákazníka. A co když se to nepotká? Taky se nám stalo. Tak zase slušně jdeme, já jsem za těch 24 let, tak jsem několikrát zašel za klienty a říkal jsem, helejte, máme tady třeba 4. provozního, nedaří se to a my takhle prostě nechceme vás zlobit. Já vždycky říkám, helejte, my vás nechceme zlobit, my chceme být vašimi parťáky, ale evidentně prostě nejsme. Tak pojďme to ukončit a nebo zkuste si najít někoho lepšího nebo. Já musím říct, že 80% lidí, kteří vlastně takovou, jako když to řeknu, přímou myšlenku ode mě dostanou, tak řeknou, helejte, OK, tak to jsme jako, pojďme to nějak přehodnotit a pojďme se chovat sobě lépe. Tak to musím zaklepat, že to je, mám radost, že to je zhruba 80%, že to není obráceně. Mě to totiž vede i k té myšlence toho budování toho dlouhodobého vztahu. Vlastně jak důležitá podle vás v tom obchodním vztahu je ta otevřenost? Skutečně jako jít s těma kartama na stůl. No, obrovská, protože přece jenom my jsme součást, vlastně dneska spousta firem nemůže mít vlastní uklizečky, vlastní úklid. Tak to znamená, že my jsme pro ně parťáci, takže jsme vlastně jakoby jejich oddělení, který není interní, ale je outsourcovaný. A já a všichni mý kolegové to bereme tak, že jsme vlastně integrovaní a bereme to tak, jak kdyby jsme byli kolegové té dané společnosti. A to je pro nás prostě důležitý vnímání celé té spolupráce a snažíme se to kolikrát i těm třeba nově příchozím kontaktním osobám, tak jim říct, helejte, my spolu musíme fungovat, protože my, když spolu budeme fungovat, tak nám to bude bezvadně prostě frčet a budeme uspokojovat všechny kolegy, kteří to tady máte v těch kancelářích. Vy to třeba máte podpořené i nějakými čísly, jak dlouho s vámi třeba, ať už ty uklízečky, nebo právě ti klienti, zákazníci, jak s vámi třeba jsou průměrně dlouho? Tak přiznám se, že takhle s tím úplně ještě jsme nezačali pracovat, ale díky tomu, že vlastně s kolegy, které mám kolem sebe, to je takový ten realizační tým, ano. Tak to jsou prostě stálice. Když to vezmu, tak se nám nestává, že by jsme někoho nabrali a za 2 roky nám odcházel, nebo jsem opravdu s nima 10-15 let v těch službách, s některými 20, jak jsem říkal, a vlastně ono vlastně i ty provozní manažeři, kteří vlastně s námi jsou dlouho, tak oni i pod sebou si vedou ty svoje dámy, který zase jsou s nima. A s některými, my jsme v roce 2005 začali postupně pomáhat dámám, které byly pod takovými pracovními agenturami, aby šli přímo k nám, aby jsme neměli žádné prostředníky a začali jsme s nima pracovat před nějakýma dneska 21 roky. A vlastně to znamená, nemáme žádné agentury, dámy jsou naše přímo, staráme se o ně a některé dámy s náma opravdu fungují od toho roku 2005, 2006, 2007 a to jsou takový, já říkám vždycky včelí královny, které vlastně pomáhají těm provozním manažerům potom fungovat a zajišťovat personál do těch zakázek. Takže nemáme to ještě daný do čísel, ale pocitově mi to připadne, že tak nějak celá ta parta se mnou tak nějak pořád jede a nikdo nám neutíká, naopak spíš nám přibývají. Když byste měl vyzdvihnout jednu věc, kvůli které myslíte, že vám právě ti lidé neutíkají a naopak takhle přibývají, co by to bylo? Slušnost, stabilita a otevřenost k nim.
To je a potom řeknu to finanční hodnocení. Ale první je a priori, aby opravdu každý u nás věděl, že kdykoliv, s čímkoliv, kdokoliv přijde, tak se to dá řešit, pomůžeme, jo, i vlastně máme takové, pomohli jsme kolikrát někomu i ve finanční tísni a tak dále, takže zase říkám, tohle je to důležitý a vedle toho je i to finanční hodnocení, který opravdu se snažíme zase nastavit tak, aby ty lidi to s náma bavilo, aby s náma prostě fungovali a i potom samozřejmě nám přiváděli nové a nové, což se nám stává a děje, protože díky tomuhle tak každou chvíli prostě někdo přijde, já mám tamhle kamarádku, nemohli bychom ji někde, já bych si ji třeba vzala k sobě a podobně a i teďka třeba kolegyně, která vlastně je na pozici provozní manažerky, tak říkala, že někdy na jaře, že by ráda přivedla dceru, které je 23 let. V tuhletu chvíli se zaučuje někde v nějaké restauraci, což je pro mě super, protože my jsme parta 8 hotelováků u nás a já vždycky říkám, že gastro nebo hotelnictví je takový výcvikový tábor pro nás v těch službách a ono se to potom z těch hotelů a restaurací krásně zase nese do té služby v tom úklidu, v tom při jednání s klienty, při jednání s kolegy uvnitř, partnery a tak dále. Čili z vašeho pohledu nedostatek lidí, vy jim asi netrpíte úplně? Ne, musím říct, že já a můj kolega, kdykoliv se nám objeví někdo na obzoru, tak si s ním potkáme, popovídáme, většinou je to vždycky na obzoru doporučení současných kolegů a když se nám líbí a padne nám do oka, tak říkáme OK, hele, berem. Jo, protože já jsem chtěl říct, že jsem si nedávno říkal, sakra, my jsme taková sběrnice dobrých duší, ale jo, je to tak. A z toho mám jako největší radost, protože potom s těmihle nově příchozími kolegy se potom skvěle pracuje. Vidíte, že jsou vstřícní, že mají zájem a druhá věc je ta, že vlastně ten, kdo nám je doporučí, tak vlastně se o ně potom stará a vlastně je učí tu naši, když to řeknu, nastavenou štábní kulturu. Co jsou podle vás teda dneska největší výzvy ve světě úklidu a úklidových služeb? Těch bude asi jako hodně, ale za mě v tom prostředí, kde my se pohybujeme, tak jednoznačně ta slušnost a stabilita a spolehlivost. To si myslím, že tam nás zatím žádná robotizace v kancelářích se zatím nedá moc uplatňovat, protože dlouho ne, protože přece jenom ty prostory jsou hodně různorodé, nejsou tam velké plochy, kde by třeba nějaký automatický vysavač jezdil nebo automatický robot na vytírání a podobně. Prostě je tam strašně moc detailů. Jo, stoly, židle, poličky, nástěnky, kuchyňky a podobně a přece jenom je hodně servisů dneska je v rámci kuchyně, kde mytí nádobí, uklízení nádobí a tak dále. To ty roboti zatím nezvládají. Takže zpátky za mě je ta slušnost, funkčnost a dlouhodobá udržitelnost. A možná i takové to řešení těch průšvihů mě ještě k tomu napadá, protože ono se asi vždycky někde něco přihodí. Teď je klíčové se k tomu nějak postavit, řekněme manažersky. Tak jak? Jo. Tak samozřejmě já vždycky říkám, že nejsme zaplať pámu roboti, fungujeme, jsme lidi a to je na tom to krásný, co mě na tom baví, ono to píše strašně moc příběhů. Ale když se nám někde něco nepodaří, nebo se něco třeba i nepotká časově, ono to nemusí být, že něco uděláme špatně, ale třeba byl jsem teďka o Vánocích jsem s kolegy objížděl naše zákazníky a kolegovi do auta volala naše klientka a říkala,
říká, hele, tady nejsou udělané myčky, nádobí a my tady máme kontrolu z ciziny, prosím vás, paní uklízečka to asi neudělala, nebo nevím. Kolega okamžitě začal řešit, hnedka tam paní poslal, všechno se vyřešilo, udělalo a já když jsem si potom bral tu zpětnou vazbu, co se vlastně jako stalo, tak to nebylo tím, že my jsme to zapomněli uklidit, ale bylo to o tom, že vlastně my máme nadefinovanou službu od 18:00 do 22:00, ale ta kontrola tam probíhala do půlnoci. To znamená, že ještě někdo o půlnoci, nebo respektive před půlnocí někdo naplnil myčky a nechal to tam. Jo? Takže vlastně ráno se přišlo a první vlastně zjištění bylo, že se neuklidily myčky, ale prostě bylo to díky tomu, že ta kancelář byla více vytížená a my už jsme dávno vlastně tam neměli být. To znamená, že se to velice rychle hnedka řešilo a díky tomu, jak zase kouzelný to, jak jsme jenom v Praze, je nás tady docela hodně, tak si dokážeme velice rychle pomoct a klientovi zajistit servis zrovna teď hned. Je tohle to právě třeba ten důvod, proč si říkáte tak Brno nebo další města, dejme tomu, prostě kromě té Prahy, že se vám tam nechce? Ano, přesně tak. Ono vlastně máme hodně zákazníků, pro které tady v Praze uklízíme kanceláře a mají třeba i kolikrát daleko větší prostory v Brně, v Ostravě. Říkají, helejte, pojďte, my vás tam chceme. My říkáme, helejte, nejdeme, my tam nikoho neznáme, nedokážeme to tam postavit. I kdybychom třeba získali personál, získali tam provozního manažera, tak nikdy nevíme, za jak dlouho se nám to třeba může, když to řeknu, zbortit a abychom vysílali někoho z Prahy do Ostravy nebo do Brna, tak je to přece jenom časově velice náročný a nebavilo by to ani toho zákazníka a nebavilo by to ani naše kolegy. Jo, a to je zase se dostávám k tomu, že u nás vlastně cokoliv řešíme a bavíme se o tom, tak to otevřeně otevřeme prostě u kolegů, kteří s tím potom ve finále skutečně pracují a kteří řeknou, helejte, nám se to úplně jako nelíbí. Jo, tak je to vlastně do toho netlačíme, nechceme, aby vlastně dělali něco, co je úplně jako nebaví a nešlo by jim to a trápili by se v tom a tak dále. Takže to je i ta taková nastavená morálka u nás, jak tomu třeba přicházíme, když někdo náhodou přijde s nějakým dobrým nápadem, tak ho interně probereme, aby jsme třeba někoho tím nějak nedostali do nějakého diskomfortu. Jak jste mluvil o té slušnosti, stabilitě, jak moc velkou roli v tom teda hraje ta rychlost pro toho zákazníka? Ta je velice důležitá. My řeknu takovou, ať už je to provozně samozřejmě, protože samozřejmě ta doba je dneska strašně rychlá. Já to myslím teďka vůbec jako obecně v tom B2B vztahu jako takovém. Jo, ta rychlost je strašně důležitá. Mě u nás říkají interně gripen, takže obecně celý ten náš tým je kolem mě postavený na to, že když se řekne hned, tak skutečně se to děje hned, ne až třeba za 2 hodiny nebo zítra. Takže to řešíme opravdu skutečně hnedka. Kolikrát máme třeba jednoho kolegu, který se objeví na zakázce a paní říká, já jsem vám před chvíli volala. Říká, no, ale já jsem náhodou kolem, tak jsem tady. Jo, prostě ta rychlost je skutečně důležitá, protože je potřeba to odbavovat tak, jak to přichází. Ať to jsou třeba nějaký více práce nebo objednávky materiálu nebo nějaký speciální přání. Ale co jsem chtěl říct je to, že třeba už to začíná u nás s tím naceněním té zakázky. My třeba získáme poptávku po úklidu nějaké dané kanceláře, okamžitě to řešíme, okamžitě tam voláme, domluváme schůzku, kde představíme společnost a hned ideálně ten den nebo následný den se tam zastaví od nás kolega z provozu, připravíme nabídku a ta nabídka během 1 nebo 2 dnů odchází. Klient ji má k dispozici a tak dále. A právě kolikrát třeba já jsem se nedávno kolega získal jednoho pěkného klienta a byl jsem se tam představit jenom, abych je poznal a věděli jsme taky o sobě. A bylo to snad 2 měsíce po té naší poptávce, která od nich přišla. A já jsem se ptal, říkám, no a jak to bylo jako náročný, jako vybrat někoho. A paní mi říká, helejte, vy jste okamžitě reagovali, hned jste přišli, dostala jsem nabídku a můžu vám říct, že jsem oslovila 5 firem a ještě ze 2 nemám nabídky do teďka.
A to začínáme za chvíli. Jo, takže opravdu ta rychlost je skutečně v té službě důležitá, protože říkám, ta doba se celkově zrychluje a obecně všichni chtějí mít všechno hned, ale já jsem se s tady tím narodil, ještě než byly nějaké aplikace a kurýři a podobně, tak to já to mám prostě v krvi a tak se snažím celý ten tým, aby takhle prostě rychle fungoval. Co vás ještě čeká vlastně z hlediska třeba nějakého dalšího rozvoje, pokud expanze není úplně tím tématem, tak co to u vás je? Tak my si teďka hrajeme, byli jsme na školení umělé inteligence, ne, že by nám pomohla v tom výkonu jako takovém, to určitě ne, ale chceme si zdokonalit a zjednodušit interní systém. My používáme CRM, který jsme si nechali implementovat od jedné společnosti. Je to věc, která by nám mohla hodně pomoci a to je prostě v rámci zpracovávání třeba příchozích faktur, tak už tohleto chceme zase se posunout o kousek dál a pracujeme na tom, už teďka čekáme nějakou nabídku, protože tu nabídku jsme dostali od toho našeho dodavatele CRMK, takže to je věc, kterou my chceme teďka zaimplementovat a vlastně děláme maximum pro to, aby vlastně ten oběh takovýhlech, když to řeknu, kvantum faktur třeba se nám automaticky zpracovávalo samo, což takže vlastně zdokonalovat si systémy a aby to bylo všechno jednodušší a hravější. Jiří Procházka, já vám moc děkuju za rozhovor. Díky. Děkuju velice.